Od poloviny ledna vítá návštěvníky mezříčského střediska volného času Domeček informační tabule o nově otevřené galerii Milana Borovičky, který se střediskem léta spolupracoval. V těchto prostorách se pohyboval, sám vystavoval, takže byli jsme rádi, že jsme mohli právě pana Milana Borovičku mít v názvu naší galerie. Činnost galerie zahájila výstava fotografa Martina Hlavice. Tak je mě obrovskou ctí, že jsem byl vybrán nebo vyzván k tomu, abych tady tu výstavu uspořádal. Milan Borovička byl takový první velký konzultant mých fotografií a připravoval mě na přijetí na studia na Institut tvůrčí fotografie v Opavě. Výstava Předpoklady egoismu nabízí průřez autorovi tvorby posledních let. Ukazuje, co všechno může být dneska fotografie, jak vypadá, že může být barevná, černobílá, může se do ní provádět různé zásahy. Výstavní galerie byla otevřena u příležitosti 10. výročí zahájení fotografických aktivit Domečku pro veřejnost. Děláme různé kurzy, přednášky, workshopy neboli tvůrčí dílny, samozřejmě ty výstavy. Je to obrázek toho, že to jakýsi smysl dává tady. Slavnostního otevření galerie se zúčastnil fotograf Jindřich Štrajt, dcera Milana Borovičky paní Irena Flekačová a řada milovníků fotografického umění ze širokého okolí. Výstavu Martina Hlavici v mezříčském Domečku můžete navštívit v pracovní dny od 10 do 18 hodin, a to až do 15. března.